Tak lesu zdar, buďte zdraví. Dneska taková objížděčka. Tady jsem dělal jeden vejvrat, hodně nalítanej. A protože to je sem z ruky, je tady jenom jeden tuhle ten kus, tak jsme se domluvili, že tady je pár takovýchhle suchých borovic. Tak, že bych mu tady připravil Lučkovi fůru, aby jsem měl jenom pro jeden kus. Když je to takhle, kdyby to byl někde kousek od skládky, tak je to jedno, ale je to sem docela opravdu kousek. Tak mu tady něco připravím. No, tak to je paráda. Vypadá, proč to nespadlo hned, no. No to bylo prohnutý, teda drbec se to tam opřelo, ale nic moc tam tomu zase nebránilo, no, nic. Další je, že začíná lehce pršet, no, to jsem z toho úplně nadšený. Takže přerušení, to se nedá nic dělat. Sami to slyšíte, jak to cvrnká, no. Takže zase pokračování po dešti, no, někdy příště.
ty vole, tak to jsou nervy, vole. Ty vole, to je. Píš to na to koruně. A nechoď to, dál. No, tak. Když to tak, to je strom, nechme. To je potom slabý, no, třeba to není možný. Zaplať tam.